zkrácená verze, stačí podržet levej alt, specificky levej alt a enter. To je všechno. Dlouhá verze je, že jednak jsem se pokoušel, protože je to 11 Scypalu, což asi nějaká odrůda C, a jeho hodně podobná hra je Guka 2, která jede na Scypal 3D, a možná je to i ta samá skupina, protože mají ty samý dabery, takže netuším, jak tam je to provázaný, jestli náhodou nebyla ta samá skupina, co to vyráběla, to je fuk. Tak mě napadlo udělat, tam je nastavení udělaný tak, že nemá samostatný Exarch a prostě se původní Exarch hry volá s parametrem options, tak jsem to samý udělal pro Skeldal 2. Nefungovalo to, napíše to, že to mu chybí nějaký, že tomu něco chybí, takže pěkný. Tak jsem to nakonec na internetu jsem si hledal od Scypalu věci a tam bylo, že defaultně pro Scypal 2D, Skelda 2 de facto je na půl 2D, na půl 3D, pozadí je 2D, že pro Scypal 2D se používá alt enter, to jsem zkusil, to nefungovalo, pak mě napadlo zkusit levej alt enter, to fungovalo. Takže Skelda 2, Brány Skeldalu 2, Pátý učedník se do režimu hraní v okně přehodí tím, na to level enter. Jo, taky bych to mohl ukázat, jo. Jinak ale to rozlišení u toho je dano napevno, což je asi 800×600 předpokládám, s tím, že jakmile to najede do videí, když ve hře má nastat nějaký video, tak se to automaticky hodí do full screenu. S tím je potřeba počítat. To by bylo asi všechno.